Takže šestým cvikem na odstranění bolesti v místě lumbální části páteře bude následovat kočička v pozici na všech čtyřech s podepřením dlaní. Takže výchozí pozice, klekneme si na podložku, kolena máme takto v úrovni kyčelních kloubů, vezmeme si nějakou podložku, když nebudete mít podložku, tak můžete použít nějaký knížky nebo ruce si můžeme opřít o schod, aby jsme byli dlaněmi, vlastně vejš, než jsou kolena. Je to z důvodu toho, že čím vejš jakoby budem, tak se budeme soustředit co nejvíce na spodní část zad, tedy co my potřebujeme. Takže dlaně máme v úrovni ramení kloubů, srovnáme se zádech hlava, prodloužení, kolena v úrovni kyčlí, provedem nádech a s výdechem se co nejvíce vyhrbíme ke stropu, podsadím pánev, kouknu se hlavou na pupík, jo, tak to protáhnu, ty paraventebrální svaly a nádech. Zase rovnám do výchozí pozice a výdech, jdu zase nahoru. nádech a výdech. Tři, nádech a výdech. Čtyři, nádech a výdech. Pět, nádech a výdech. Šest, nádech a výdech. Sedm. Nádech a výdech. Osm. Nádech a výdech. Devět. Nádech a výdech. Deset, ještě dvě. Nádech a výdech. A poslední opakování. A výdech. Srovnám do výchozí pozice. Tak, tady ten cvik provádíme po nějakých 12 opakováních, po třech sériích. Důležité je tady už to postavení, aby jsme měli opravdu ty kolena takhle na úrovni těch kyčlí. To znamená, ne, ne, nedločit se takhle dopředu, ani ne dozadu. Jo? Takže opravdu by ty kolena byly v ose. Samozřejmě, když si neuvidíme, je lepší pak ten cvik provádět klidně, když to mít tako třeba zrcadlo z boku, aby jsme si opravdu tohleto hlídali. Jo, Pak důležité postavení těch dlaní vůči ramenu. Dlaně nesmí být takto dopředu, ani takto dozadu, musí být v úrovni těch ramen. Výchozí pozice hlava je prodloužení, zastrčit bradu, nezaklánět dozadu, nebo nepřicazovat, nepovolovat lopatky, ale krásně se jakoby zpříjmit a s výdechem... Jdeme do toho protažení, důležité je podsazení pánve, aby jsme umocnili protažení té bederní části páteře, stáhnout bříško dovnitř, nádech zase narovnat do výchozí pozice a výdechem. Opakujeme a vnímáme krásně, krásný protažení té bederní části páteře a celkově uvolnění od té bolesti.